mé přestavy jsou takový, že Caesar si ani neškrtne a myslím si, že když Honzi bude chtít, tak v prvním kole ho ukončí a může jít v klidu domů. Jako tady není o čem, tady jsem si tak 100% jistý, že Caesar dostane přes držku. Tady není nic, nic jiného neexistuje prostě. Já to vím, prostě, že to taky dopadne. Takže Honzi win, 100%. Super, ten zadní hák je lipovej, ten musíme hodně nacvičit. A zkus dopadne noha a ruka do lapy. To je super, to vlastně skvělý. Honzi je talentovaný sportovec, má hodně silný zadní hák, který vypne Caesara, dokonce v prvním kole, protože tyhle si to zaslouží. A budu mu fandit, pojedeme si prostě pro výhru. Bomby, os. Měli jsme dneska nějakou lehčí techniku, protože večer máme ještě sparingy, tak jsme se nechtěli úplně utavit. Máme za sebou všechno v pohybu, všechno jenom do pohybu, protože si myslíme, že Caesar prostě na mě naběhne, jak třeba není na Ivana. Takže v zůstupu si vyčekávat celý stepy a prostě nebát se vidět, co mám dělat. Nespanikařit, nezůstat stát nohama u sebe a pořádně si hýbat a skákat. Nevím, no, jeden tady ten trénink mi dává za 4 jako tréninky, když jdu sám, nebo za 5 tréninků, takže tohle jsem ideálka. Jak by tady do zápasí, tak pojedeme dvakrát týdně a podle mě budeme ready. Váha 83-4 kilo, teď jsem se docela vytáhl přes víkend, dal jsem si vav, pak jsem to už nedával. A za mě to povka, dneska jsem spokojený, ramena už docela vyházený mám, jenom ta přední, když furt pracuji s tou přední rukou, tak už mě začíná jako trošku tuhnout, ale to povečka. Dneska jsme tady v Long Streetu, dneska si ukážeme, jak vypadá můj den, když máme rest day, jelikož tenhle týden byl náročný a zítra mě čekají náročný sparingy, tak si dneska dávám odpočinek. Šel jsem tady pro fresh cut, ať nějak vypadám, že jo, není důležité vyhrát, ale důležité je vypadat, to si zapamatujte, děcka. Přijímá mě tady Dilly, to je nejlepší barber ve střední Americe, teďka se přesunul do Evropy, Čínu už taky ovládl. Ne, jsme tady u Dilly, střívám se už o něho 2 roky, protože je to fakt profík. A jo, ukážeme si, jak vypadá můj den. Dneska budeme řešit i stravu, podíváte se, jak si vařím. Snídaní už jsem měl, měl jsem 4 bílky a 2 žloutky, to je všechno. A pojďte si to užít. Takže teď jsme tady u mě doma, jelikož strava je nedílnou součástí mojí přípravy, protože hubnu z 90 kg na 77, tak si jdeme uvařit. To má taky klasické jídlo, nejčastěji jim krevety a kuřecí maso. Spojíme to, nedělám nic jako vševědy, žádný recepty, prostě to tam nahážu a něco z toho vymyslíme. Teďka už mám 82 kg, to znamená, že mi chybí 4 kg, takže to už chci udělat na vodě, a takže už si můžu dopřát, jsem tam nějakou čokoládku nebo nějaký sacharidy v poměru jakože rýže, víc brambor nebo tak. Takže aspoň, že to, ale ten první měsíc to bylo peklo. Ještě jsem ty krevety a tak, než mi ukázal Domča, jak to mám dělat, tak jsem to dělal suchý, bez soli, bez všeho, takže hnusnější jídlo jste v životě nejde. Normálně si takhle nevařím, normálně to hodím na pánvičku, nechám to tam, ale je to fakt dobrý. No a za chvilku si dáme jogu. Prostě si půjdem protáhnout. Pak půjdem na procházku. No to je všechno. Dneska děláme fakt úplný hovno. Dneska pěnem se odpočívá, bolí mě úplně všechno. Dáme si maču a jdem si něco pustit. Je právě 9 hodin. Moje přítelkyně chtěla Starbucks, takže jdem na Starbucks. Ale pojďme si koupat. Jdeme na procházku, prostě vzali jsme Bentleyho, přítelkyni Domču, jdeme se vyvětrat na čerstvý vzduch, protože my milujeme. Pozor, já tady nechci dělat, že každý den spolu chodíme, jo, takhle na procházky večer zamilovaně. Samozřejmě chodíme. Ale příležitostně. My prostě milujeme spolu ležet na gouči, koukat na Netflix, chillovat, zmazlit se s Bentleykem. No taky miluje. Tak se jdeme aspoň takhle projít. No to se připravil fakt pořádně, drží jde, to musí zhodnit 13 kg, což už podle mě má skoro za sebou a jsme to celkem i rychle, tak to dává všechno. Trénuje někdy dvoufázově, někdy jednou denně, ale fakt se snaží 2x denně, každý den, což je podle mě fakt jako vyčerpávající a je to hodně i těžký, protože já sama vím, jak se cítím po jednom tréninku a muset udělat 2x denně, každý den není úplně sranda. U Honzi přeju ti hodně štěstí, tak držím palečky, jak už na prvním zápase jsem ti držela, tak ti ho držím, tak tě teď držím všechny i na nohou a doufám, že ho zbiješ a že vyhraješ a já ti pak věřím, že to zvládneš. Moc tě miluju a
držíme ti všichni palečky, celá moje rodina, všichni, fakt to rád, vyhraješ to, žádné obavy. Takže máme čtvrtek, 8.6., to znamená, že jsou dva dny do zápasu. Já jsem se v neděli vrátil ze soustředění a co se mi nestalo na posledním tréninku? Vykloubil jsem si palec. Mám vykloubený, mám tam nataženou šlachu, bolí tak píča, nemůžu s tím ani, jako musím to mít prostě v leze, protože nemůžu takhle skrčit palec normálně bez toho. Ale rozhodl jsem se, že i přesto, že před původním zraněním, co jsem měl, kvůli slezeně mi doktor řekl, že v žádném případě nemám jít do zápasu, tak jsem se rozhodl, že půjdu. A i přes tohle jsem se rozhodl, že půjdu do zápasu, protože kurva, už mám za sebou fakt těžkou přípravu, hubl jsem 10 kilo, dostával jsem mínu na spiningách, takže to nezahodím jen tak, aspoň dostanu prachy. A jo, snažím se to léčit, trošku to splasklo, ale bolí to. Na zápas jsem domluvený, že mi ty doktoři umrtví, takže vůbec nevím, schopný, vůbec nevím, jestli palec budu cítit, jestli se jako budu moct dát třeba grip nebo dát úder prostě. A uvidíme, no. Dneska jdem na hotel, já ještě jdu na kryo, ať mi to schladí. Dneska děláme váhu, jelikož zítra ráno v 10 máme vážení. A pak je tady sobota, zápas! Ty pičo, 79, ty vole. No kolik může tak? Jenom kilo už. Dámy a pánové, uvidíte nejrychlejší kilo ve vaší historii, ty. To je pohoda, kámo, zase ještě napiju krásný večer. Dám si kuřecí maso. Koupil jsem si sauna oblek s tím, že si ho pěkně nasadím. Dám si 4 cykly nebo 3 cykly v sauně, krásně to vypotím. Bohužel asi po 5 minutách v sauně jsem na obleku, když jsem se pohl, to pálilo jak svině. Přísahám, v životě mě víc nic nepálilo. Takže jsem zjistil, že v sauně to asi nepůjde, tak jsem to sundal, dal jsem tam jeden cykl. Vypotil jsem tam asi 400 ml. Jo, na to ty vole. Prosím. No, nikdy se nezhadl jsem, ty vole. To znamená, že se ještě krásně můžu doma napít. Ty píš, že jsem vyrýsovaný, ty vole. Ty píš, tak jsem zubil 10 gramů, tím, že jsem si ho flustil. Tady, 7. Ještě raz. Co tady nepojede? To bylo ještě. Bylo ještě než ještě jeden dílo, že? Tak. Vámoc! Kolik? 77,95. Fakt jsem zubil 10 gramů tím, že jsem se zůst. To je fakt hustý, ty vole. Převážel jsem o 5 gramů, měl jsem 78,05, takže jsem se 4x odplivil a měl jsem 77,95. Takže jsem dneska navážil, váhu máme hotovou, už jsem se tady přežral, bolí mě břicho. Teď si půjdu dát bláto, půjdu se vyčilovat, v jednu jedu na C-čko, do Žíly, ať jsem ready. A dneska máme mediální trénink a to je všechno, no. No. A háček nemůžeš teď. Jo, můžu, v klidu, fakt je to v klidu. Já jenom teďka maličko a jak se to zatejpuju, tak to bude... Dámy a Karbaše, porazil ho Jeloký dům. Prvně, výsledce, já jsem ready, myslím, že ty i Tom víte, jaký zranění mě doprovázeli přípravou. Aspoň se teď připadá dobře, že si do mě vzduchl. Jsem ready, mám po ranním tréninku s Vitanym, mám vyházený ruky, cítím se dneska dobře, věřím si, ty vole, minule jsem byl posraný před zápasem, ale teď si věřím si, že předvedu dobrý výkon, cítím se lehký na noha, lítej mi docela ruky, mi lítaj, takže si myslím, že jsem ready, máme 14:15, musím se projít, musím udělat závěrečnou procházku, takový rituál, co mě naučili kluci, pročistit si hlavu, pak jedem na hotel a pak už směr hala, no. Vím, že jsem lepší, vím, že na to mám, vím, že mám natrénováno, mám naspárováno, mám nafízováno, takže teď to jenom prodat, no. Snad mě nesežere atmosféra. Doufám, že mi budete fandit, doufám, že jste fandili v hale mě. A jo, já se jdu projít a to je všechno, užijte si dnešní večer. My teď budeme opuštět hotel, už pojedeme na halu, Honzi tam bude mít ještě nějaký zkoušky, kam se postavit, nepostavit.
18.30 máš až tapy, že jo? Jo. Takže v 18.30 má Honzi tapy, Vitali ho pak nějak rozlapuje a už se budeme jenom fokusovat na zápas, no. Vydecháš si, potom začneš tady mluvit, jo? Všechno bude v klidu, dám ti lék na prsa, na záda, dostaneš vodu, sám podle sebe, jo? Vždycky před zápasem máš trošku stažený ten hřník, to je úplně normální. Dalenu, chytit pozici v klidu, udržet si, jo? Ukážeš se v kleci vlastně po roce a půl od svého prvního a posledního zatím zápasu, který si jasně vyhrál proti taky TikTokerovi bez trika. Jak jsi hladovej po tak dlouhé době? Jo, hladovej jsem, já si myslím, že on to zítra pozná, že tady ty keci, to se nic nedělám, on psal i spolupráci, že chce sponzory, když si mi dělali zuby, on psal všem, prosím, a budoval si to na mém jménu, takže to vůbec neřeším tady ty keci. Tak jsem to neměl ani minulé, no. To nevadí, mám v píči. Já jsem říkal, že bych si nechal urvalit ten palec, to bych dobrý den. Máme tady, prosím,